Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip Zajít vás z dalšího videa z hry Hercmanu 4 z modu Road 56 za Finsko. A v minulé epizodě jsme teda pořádně postoupili skrz Ameriku až skoro k San Francisku a k Los Angeles, což jsou naše dva hlavní cíle. Začínali jsme někde, ty vogo, tady nějak jsme začínali, nějak tady jsme. Mám ten pocit, že jsme byli nějak tady, na těchto místech, někde tady za tím letištěm jsme začínali. A tím pádem poměrně úspěch jako, takže doufám, že budeme ve stejném rytmu pokračovat a zkusíme se teda tady nějak probít. Takže tady zautočím sem a tady jsme se teda jednoduše probili, tady taky, co tady, tady to taky vyšlo, super. Tady nás zastaví jo, asi bohužel, co nadělám no, co se dá dělat, nevadí no, ale v hlavních místech, kde chci postupovat, budu postupovat. Což je základ. Takže tak. Jo, tady krásně postoupím. Počkej, kam? To už jedno. Jsem ho tady chtěl zastavit, ale nebudu ho zastavovat. Tak, teď. Tady tudy a zaútočit sem. Tady to by mělo být. No, no mi ani neříkejte, že jsou. Ježíš, vy jste šašové. Tak budeme muset vyčkávat, bohužel. Jak to vypadá jinde? Tady to vypadá poměrně teď nadějně. Oni zase kam si se vypařili, takže toho já hodlám využít. To jako určitě. Když můžu, tak proč ne? A zahájíme teda velký postup tady tímto směrem už. Protože už by bylo na čase je tady pořádně rozdrtit. Tady nemají nic proti mně. Takže tady je opravdu, tady už ne. Ale tady ještě jo. Tady je opravdu šance, že by se mi podařilo je zlikvidovat totiž. Takže bych se o to rád pokusil. Tady asi ne, tady možná ne, taky ne. Ale tady nahoře asi jo. Ne v South Wales. Počka, co? South Wales? To nevím, co je absolutně South Wales. Těžko říct, byla to nějaká pláň. Co to je za město South Wales? Tady možná něco, že by se tady, asi tady ne, něco. Netuším, kde to bylo, nebo co to bylo. Nikdo neví. Ale bylo to jakási, aha, jo, to bylo tady, já už si říkám. To bylo tady něco, co? Nebere. Jo, ne, to nebylo ono. Tak to bylo něco tady. Ne, tak já nevím prostě. Záhada. No, necháme to bejt. A budeme pracovat na tom, aby jsme rozdrtili tady. To přece není možné, aby mě tady odrazili znova. Toto musíme už vyhrát, no tak. Dobře, už to vypadá nadějně. Tak aspoň, že tak. Co dál? Tady jsme poměrně jednoduše mohli zvítězit, si myslím. Tady pošleme posilu. Tak to, tady zautočím zde. Tady se posunu sem. No, vypadá to poměrně nadějně. Tady teď se pořádají teď jako útočíme, kde se dá. A za chvilku to tady rozdrtíme s takovou úplně. A dobijem tady tyhle ty města. Mě by zajímalo, jestli když dobijem tyhle ty města, jestli to bude stačit na to, aby ta Kanada kapitulovala. Když nám je celkem jedno, jestli ta Kanada kapituluje nebo ne, pro nás to úplně není jako hlavní věcí v tuto chvíli. Takže mě je fakt totálně jedno, co se bude dít s Kanadou. Mně by se hodilo, kdyby Kanada kapitulovala, ale hlavním cílem to určitě není. Takže tak jako. Tady se nám zase otevřela cesta dál, takže já ji zkusím využít. Tady jsme fakt už kousek od vítězství a bylo by škoda toho nevyužít. Tady zaútočíme takto. Tady zaútočíme tak. Tady sem. Vypadá to nadějně. Taký kousek jsme tady už od toho, od našeho cíle. Tady to vypadá jak? Oj, tak to neudělali dobře, ale rozhodně. Nevím, kde se tu vzali, ale do toho se nechci plíst. Tady tak. My jsme fakt kousek tady v osadě, bych tam potřeboval převelet sem nějaký divize, abych byl schopný to tady dokončit. Taký kousek, tak blízko a přitom tak daleko, sakra. Tady půjdeme dál, taky, není důvod tady nějak zastavovat moc. Kam jdete? Není důvod, zase. Pokračujte ve svém útoku. Tady to samý. Tady bychom taky mohli zkusit se probít trošku dál a tady bych mohl teda už ukončit. Už ukončit Kanadu. Tady bych mohl zkusit udělat tohleto.
Nevím, jak by mi to vyšlo, uvidíme to asi teď, jak to bude fungovat. Doufám, že tady tohle ten Vancouver mi vyjde aspoň. Tohle to bych mohl taky obsadit, tady to město. Výborně, nové letiště jsme teď udělali, že? Mám ten pocit. To jsme byli kde? Tady. A tady už je to na doktrínu. No dobře, tak budeme pokračovat aspoň v doktríně. Jak jsou na tom ti Američani, Hergot? Ti už byli, když jsme končili minulou epizodu, úplně na tom hrozně špatně. Ty Kanada je na tom hrozně špatně. A Američani? Taky. Jenže ti ještě chvilku vydrží, jo? To je ten problém. Tady se pokusíme prorazit, tady tak, tady zdržíme, tady zaútočíme, no a uvidíme, jak se teda bude vyvíjet dál. Tady bychom mohli teda už se fakt dostat k cíli, tady dobijeme tohle městečko, takže dobrý, a teď sem, San Francisco, a to je mě už teda mělo dát vítězství nad Američanama dost možná. Ty, a to znamená, že tohle to ukončí válku, že? A potom budeme dlouho čekat, až se ten můj počítač rozpohybuje zase. To fakt nevím, jak mi dlouho zabere, nebo spíš jak dlouho počítači zabere. Protože už teď to není úplně ideální ta rychlost, jak už to hrajeme dlouho. Takže uvidíme. Pojď, kousek jsme. Jeden den. Tady to stačí se dostat nějak, spojit ty zásobovací linie, tady ani mě nenapadnou. Takže máme to. Ale oni asi nekapitulujou, co? No, no vlastně nekapitulujou. No kapitulujou, ale bude nám to zatím k ničemu. Dáme tohle z toho. Protože já potřebuji Vancouver. Jo, kapitulovali, ale mě to nenapsalo vůbec nic, což je jako... Co jako vždycky ocením, nějakou takovou věc. To jako přece mi nemusí upsat, že důležité je stát, na kterým jsem se podílel, že kapituloval. Tak, konec války. Teď to bude sekat, teď to, no ne sekat, teď to bude na dlouho seknutý. Takže budeme dlouho, ale dlouho čekat, protože vlastně nás to bude zpamatovávat z toho, že kapitulovali spojenci, z toho, že si Německo bude něco rozebírat. A, už se něco rozebrali. Němci si teda už něco sebrali. Samozřejmě, to, co jsem chtěl, ani hoveno z toho nemám. Jsou taky hajzly. Jsem chtěl Norsko a Dánsko. To bylo celý, co jsem chtěl, kurňa fix. Ti mi to teda dělají hezky. No, tak, aspoň. To je úplná demence, já si nemůžu zavrat ani dvě území, no tak to je mi na hovno. Si dám radši jako loutku, ne, nedám si to jako loutku. No mi sebrali tohlensto, to je směšné. Já vyhraju válku a mě, a zas mám z toho hovno, toto chcu. Aspoň, že tak. Dobré, tak aspoň nějaký území jsem dostal. Co ta Kanada? To by se mi hodilo jako loutka, to je fašistická zem totiž. Takže, počkej, ono to ještě existuje, no už moc ne. Ruská federace taky už, počkat, nemám k ní hranice? Ne, nemám. Dobře, dobře, dobře. Co tady, ale mě by teda zajímalo Kolumbie. Nyní nebyla Kolumbie s náma, nebo to bylo, aha, toto ne. Oni byly dvě Kolumbie. Aha, oni byly dvě Kolumbie, jo, tak. Co tohle je? A to vypadá dobře, ta Brazílie, kdybych ji získal, z toho určitě to musí sypat manpower. Takže hej, zkusím... A dokonce na to nemám na to, protože prostě nevím. Kurňa, serte mě. Dobře, dáme tohle z toho. Vůbec nevím teď, kde to mám. Dám si to takto, jo tady, aha. A začneme teda zabírat ty důležitý území. Aha, tak zas nic. To mě vždycky zanechají zabrat tak dvě území a nazdar. A pakuj se. Takže tady tak. A teď už bych to mohl ale zabrat celý, co? Ne, nemohl, protože nevím, nějaká dementní hercová jenom mě dovolí zabrat dvě území na jeden tah. Ježiši, kdo to vymýšlel, ten systém, tady tohle co? Proto nechápu, já na to mám body a oni mě to nenechají zabrat. To je tak dementně, to je tak kriplovsky udělaný. Jako sorry, já to mi tak sere. Já chci z té války aspoň jeden stát. Ten debilní stát svou chcu. Kde jsem jako teď by mě zajímalo. Kde se nacházím? Ne, vážně, tak já si to jednou pásnu, abych se našel. Tady se nacházím, tak.
tohle sto. Ne, já nemůžu mít ani... Dobrý, a to už mě nezajímá. Teď chci pobrat ještě, co zbylo. No už mi toho moc nezbylo, jak vidím. Dobře, ale něco mi muselo zbýt. Přece ještě tady nějaký aspoň lehce důležitý území Kuba. No tak to je British Raj? Tak to je super, no tak to jsem vyhrál. Ale jako můžu být rád, že jsem nazbíral aspoň tohle sto. Sardinie, Orion, Federation, Ruská federace. To je Sardinie, no to je jedno, nebudu to řešit. No to jsou pro mě území na hovno, jako. Co tady ta Kanada? Ta vypadá, ukáž můžu? Ne, nemám na to. A jsme v prdeli. Tak, to se zas bylo jako super, tohle sto. British Raj je mi na hovno úplně. Tak si dáme tohle sto a bude hotovo. Tak. A teď jsem to vyhrál, mám dvě loutky v Rusku. Výborně. To jsem za vodou. Tak to jsem jako fakt a za vodou. Fakt, jako skvělý. Skvělý, mě se zase jednou dařilo tady, ale sebral jsem si, i když se to nezdá, tak jako Irsko kus jsem si sebral. A k tomu mám celou Brazílii. Brazílie jako, to je prostě na manpower země, která prostě furt bude sypat jednotky. Takže já jim pošluju třeba přes 300 000 zbraní, protože Němci mě naposílali poměrně velký počet zbraní. A si myslím, že mě zachrání ta Brazílie, že to je fakt zásobárna lidských zdrojů. Takže budu doufat. Co si udělat loutku z Ruska? Asi prd, co zase? Jo, uděláme si loutku z Ruska. Vůbec nevím, kde to je, tady ta loutka. A je mi to úplně jedno. Zabereme si tady to. Sice bude úplně rozházený všude. Po okolí. Ono to nějak nevadí. Tak. A je to. A ještě tady mám prej Sardinia. Sardiny. A tady, a proč to nikdo nechce najednou? To je záhada. To je záhada. Tak já si dám, mám si dát jako loutku. Je to vůbec jako... Vyplatí se mi to vůbec. Nebo ta Sardinie, vyplatí se mi to vůbec. Ta Sardinie mohla, jako ta Sardinie by se mi mohla vyplatit. Radši ten British Raj. Aha, už mi ho zase někdo sebral, tak to jsem rád. Nice, úplně perfekt, jako. Ne, nemám na to, i když... Ne, nemám na to ani body. Tak. Mám na to body, dejte mi to. Tak, super. Tak jak jsme vyšli tady z té války otřesně, jak moc špatně jsme na tom. To se brzo dozvíme, jak moc špatně. Až se tady tohle to stihne zpracovat. Jako, já jsem spokojený. I když bych neměl být, tak jako jsem spokojený. Podíváme se, jak se nám situace vyvinula. Poměrně dobře. Jako já vidím, že by to mohlo být o dost horší ještě. Máme tady stále tohle sto, Irsko jsem si tady kousek zabral. Tohle sto mám, Amerika zůstala celá, Mexiko mi zůstalo. No mě ne, ale získal jsem tohle sto, což jako jak říkám, zásobárna lidí jako prase. Kolik mají manpower? 5 milionů. 7 jednotek. No, začneme asi úplně nejjednodušeji, a to tak, že rozpošleme zbraně. Takže, co pošleme a kolik toho pošleme? 5000 tady nějakých hodně starých z roku 1936. 5000 zbraní. 495 starého dělostřelectva. Já jim potřebuji poslat, ať si jako něco do začátku vytvořijou. 5000 zbraní. 8000 nákladáků. Další 2000 dělostřelectva. Tyhle, ti toho budou mít. Ale zbraní jsem jim zatím neposlal moc. 19000 zbraní, zase z roku 1939. Je tady tak. Z roku 1942 17000 zbraní. Ti budou za vodou. Takže 17000 zbraní. Nějaký protitankový zbraně. 1400, pošleme jim něco i protitankovýho. 1400 a 700, ať mají. Němci to jsou, to je tanková velmoc Německo, takže
To budeme muset ohlídat. 1300 dalšího dělostřelectva. Tak, a jako co dál? Nějaký zbraně ještě. Dělostřelectvo už radši nechám. Tady mám 2000 dělostřelectva od Němců, to asi nechám bejt už. Podívám se, co je, jestli tady není nějaký větší počet něčeho. Jako zatím tady nic nevidím. A německý zbraně bych měl za chvilku najít, si myslím. Jo, tady jsou německý zbraně. 54 tisíc, beru. Nebo spíš oni berou, takže 54 tisíc. 3. A to by mělo do začátku stačit. Takže tady tak. A potom, tady máme Mexikány, těm bych taky mohl asi něco poslat. Jaký mají manpower? Nasrat, tím se dostanou, mají malý manpower. A jinak jako jsem z toho vytřískal pěkný prd, že? Kyrgyzská, neo, tak to mi je na nic, tady tyhle ty. Ruské impérium, kde mají hlavní město, tady. Tak toto jako vyhrál. Jaký mají manpower? To mě velice zajímalo. Ty vole, ale, no, na to, že mají tak jako, no to je jedno, nebudem to řešit. Teď je na čase připravit obranu. Připravit obranu, já, kolik mám? Já mám 250 tisíc vojáků, v tom jsem úplně v klídku. No. Za prvé, tanky dostanou nové velení, to jednak. Toto si nechám tak, jak je. Přesunu to takhle trošku, nebo já jsem nechám to tak, počkat. Teď se musím nad tím zamýšlet. Co a jak, tady tyhle ty nejlepší lidi půjdou sem. To jsou tady ti, že jo. Teď, tady tyhle ty. Se vlejou do tady těch divizí. Jako doplňková armáda. Aby ty divize nebyly moc prázdny. Prostě a jednoduše. Ne. Jenom jednu sakra. Tady tak. Takhle. Ještě jich mám 8. Takže takto. A no výborně, ještě mi budou přebývat. Takto. A co tady s těma? Tady těch se můžu zbavit jako jo. No. Předtím to asi vyšlu všechno. Ne, tady ty dám, počkat, tady ty dám sem nahoru. Tady tak. A zbytek mé velké armády se teda laskavě přesune sem. Tve, co je? Kde mají linii? To mě velice zajímalo, kde mají linii. Kde jim zůstala linie? Tady. Počkat. Jo, aha, stejně to jsou monarchisté. No, teď jako bude válka mezi fašismem. Mezi fašismem a monarchismem. Doufám, že vyhrajem. Tak, a tohle z toho vyšlu teda sem. Tak, a teď teda uvidíme, jak se to vyvine. Moje veškeré letectvo se zbalí. Bude tak laskavé, zbalí se a vypadne dom. Celkem velké letectvo, když teď nad tím tak uvažuju. Super, po Rusech nám tady zůstalo poměrně velké letiště v Leningradu. To si nechám líbit. Toho velice rád využiju. Vylili je teda ti Němci, nebo to bude až za chvilku. Ne, ještě nevylili, ale oni vylijou. To je na 100%. Tady bych mohl dát tohle 100, proč ne? Teď mám fakt velký manpower, takže já jsem spokojený poměrně. Co tady, mám si na vás dávat nějak bacha? Toto je loutka? Jo, to je nepřátelská loutka. No tak tady udělám změnu plánu. Tyhle ctí. Totiž nepůjdou sem. Ale zbalijou se sem a pokusijou se zničit tu loutku. Nechám prostě tady zase fláká ta moje armáda. Kůrně, já vám to spočítám. Všichni dom. Okamžitě. Tady tak. Všechno domů. Tady tak.
A můžu si, jak vidím, přes... nemusím už dovážet tolik věcí, což potěší určitě. Mě teda určitě. A uvidíme teda, jak se to vyvine nadále. Toho můžu nechat, tady musím dovést trošku železa. Tady tak. Uvidíme, jak se to teda, tohoto můžu dovést ještě méně. Tohoto už nedovážím, ty já už ničeho, ale tak sakra. Přestanu dovážet ropu. Přestanu dovážet kaučuk. Tak, začnu dovážet kaučuk. Super. No a teď to teda stačí jenom chvilku počkat tady a uvidíme, co se stane. Uvidíme, jak se to dál teda bude vyvíjet. A já si teda zkontroluju tu svoji Mannerheimovu linii. Jak vypadá Mannerheimka v tuto chvíli? Poměrně hezky. Poměrně hezky. Chtěl by to trošku více postavit tady těch továrn, ať můžeme stavět. Kolik máme vojenských? Velice málo najednou, 29, no, přišli jsme o ně. Takže musím trošku úsporněji začít přemýšlet zase. Bohužel. Já už vím, proč jsem najednou měl tolik toho, těch zásob, protože jsem neměl továrny, které by danou věc vyráběly. Najednou nemusím dovážet tolik tady tohle, i když to mě nejmíň trápí. To si ale stejně dovezu o své... Proč to nejde třeba míň, jako proč musím tolik dovážet? To mě trošku sere, já bych jim to totiž rád přenechal, aby oni si z toho mohli něco vydělat. Tak, tady jsme teda připraveni. No a brzo teda napadnem Němce. A potom se teda uvidí, jak se to dále bude vyvíjet, to potom bude sranda teprve. Jak to teda vymyslet tady, to nějak budu muset ještě rozdělit. Tady máme poměrně, vel, toto asi nechám tam, kde je, ať má takový dolet, ať můžu házet atomovky o 106. Chci dát cvičit tu armádu. A chci se podívat, jak ta, v jakém ta armáda je stavu. Jasně, celkem dobré. Co třeba tady, kdybych chtěl přidat? Toto mám kolik? Obrněných vozidel. To mi taky 4300, to je málo, to si nemůžu dovolit. To tam nahodit. Bohužel. Ale můžu to začít vyrábět časem, o tom žádná. Takže, jak teď? Teda, tak začnu teda to trošku změním, tohle to. I když nechápu, počkat, kolik toho mám, jako musím se fakt zorganizovat. 14 000 moderních tanků a vyrábím je. Medium tanku jenom 7400 a nevyrábím je. Co auta? 10 000, to je málo. Tak to asi budu muset nechat takto. A udělat si úplně novou divizi. Tady tak. A naházet tam tankové divize. Teda střední tankové divize. A ty budou ve stejné velikosti zhruba. No počkat, to udělám jinak. To si udělám klasický template. Tady tak, sem hodím toto, tohle to, nemocnici, tohle to, a to mi asi tak nějak stačí. Takže tady tak, a tohle to udělám úplně stejně. Jenom to prostě přehodím sem. A tady toho taky přidám. Tak, super. A teď teda to začnu cvičit. Nevím, kolik si toho budu moc dovolit vycvičit, to fakt jako netuším. Takhle, zkoušej, kolik mi toho teď zbývá. Kolik mi toho zbylo. To je, no dobrý, ano. 8000, to je v pořádku. A ještě trošku těch středních tanků vycvičíme. Jak to teď vypadá se středníma tankama? 4000, fajn, takhle, to bude stačit bohatě. Nějaký ten manpower mi zbyl, teď mi to sice klesá zase. Já jsem se chtěl podívat, jak to vypadá tady s terorismem. Spolupracujou, nemám problém se na ně nějak, nemám s nima problém, tak je nechám žít. Potom to ještě nějak rozstřídím tady, ale to asi udělám až za kamerou, protože to není nějak důležité, abyste viděli.
No a teď se teda uvidí, jak se tam ty jednotky dostanou z té Ameriky, protože to asi bude nějakou dobu trvat. Tyhle ty vyšly pěkně dom. Teď mám poměrně velkou flotilu už. Co až divím, co jsem byl schopný za takovou krátkou dobu postavit, jako. Celkem fajn. No a teď teda stačí jenom počkat. Jak teda Němci, jako nechal, proč si hlídají zrovna tady ty a nehlídají si mě vůbec. To by šel udělat poměrně brutální přepadový útok, protože tady bych chtěl upozornit, že Němci mají obrovské armády, jo. 219 až 671. Ten manpower jim trošku spadl. Já jsem spokojen, že teda mám tohle 100. Nevím, jak rychle si tady budou schopni Brazilci vytvořit nějakou větší armádu funkční. Co tady ti se mají jak? Doufám, že mají manpower. Nula. Super, to jsem čekal přesně, takže zruší jou asi nějaké divize. Doufám teda, protože potřebuju, aby v jejich, jejich jednotkách byli vojáci, že jo? Bez vojáků jsou mi na nic. Teď se teda všechno vrátí domů do Finska, ta naše armáda, a asi se vrhneme na třetí světovou válku. Protože ta bude pořádná. Tak jako ta bude, no. Já tam nakonec vyplivnu i tady tyhle ty moje tanky. Takže ty by mohly obrátit situaci na bojišti poměrně hodně, si myslím. Protože to jako když nasadím na jedno místo, tak by to mohlo nepřítele bolet. Třeba tady, jako kdybych rychle zabral tady to, kdybych se rychle dostal tady k té řece. To samý tady. Nebo i tady, k Sibiři, tak by to bylo hodně fajn. To je to Japonsko? What the f... Já furt doufám, že Japonci nakonec se přidají na moji stranu, jako. Jsou to přece jenom fašouni. Tak doufám, že budou spolupracovat. Co tady? Můžeme hodit třeba tohleto. Furt mám nějaký... Proč tady seš? To nechápu. Běž tam vlakem. Nebudem to nějak zdržovat. Tak, a teď ji budu muset vyslat sem. Zase to nejsou moje přístavy, sakra, já jsem zvyklý, že už to Norsko je moje. Tak, dobře. Ještě spolíhám trošku na Američany. Proč tady jsou moje divize? Jo, aha, to jsou tyhle ty. Tak to chápu, proč tady jsou. Takže ty hodím sem. Najmu nového generála. A moje tankové divize se taky přesunou teda. No a teď teda budu vyčkávat, uvidíme teda jak se to vyvine. Já furt doufám, že Brazilci postaví obrovské armády divizí. A oni mají poměrně málo továren, ale já jsem jim dovezl, takže oni by měli mít za co stavět ty divize. Takže já doufám, že jako to vyjde nějak. Už tady máme naši armáda, už je doma, uvidíme jak to bude v tuto chvíli vypadat. Musím ještě si jako uvědomit to, že nepřítel se bude chtít vylodit, to je bez pochyb. Němci se budou pokoušet se vylodit. I když si myslím, že moje loďstvo by s jejich loďstvem mohlo svádět možná i úporný boj, poměrně jako, nechci říkat vyrovnaný, já mám prťavý loďstvo, ale mohlo by být dobrým konkurentem poměrně. Co tady? Nový střední tank? Asi ještě ne. Ale spíš tady, tady nic nevymyslím v tuto chvíli. Co tady? Tady ale vymyslím. A tady máme ještě tohle sto, takže nový dělostřelectvo, že by. To těžko. Tak já bych jako něco ale potřeboval. Novej střední tank nechci zatím, to taky nechci tohle sto. Těžko říct. Já ještě můžu spolíhat na to, že Němec zmrzne, protože my těžko zmrzneme. Jediný, kdo tak může zmrznout, je Němec. Dáme tohle sto. Uvidíme teda, jak se tady připraví. Teď se tady staví poměrně ve velkém továrny, to bych asi nechal dostavět. Nevím, jestli ty vojenský nechám dostavět, nebo je zruším a místo nich postavím další linii obranou. Třeba tady, i když tady se budu pokoušet co nejrychleji se co nejdál dostat. Jenže známe se. Tady to bude to samý, tady se taky pokusím co nejrychleji to obsadit a chránit přístavy už potom jenom. No uvidíme, bude to zajímavý určitě. Rus je tady, ten tady vyčkává. Uvidíme, jak se to vyvine. Tady máme Turky. Máme tady, tady už mají dvě divize, já přemýšlím, že seberu Turkům. Ne, seberu Turkům, protože Němce to bude děsit, ten Turek tady.
Takže jim je nechám pěkně. Jak to je, nám teď zase stoupil manpower o 24 tisíc. Zázrak. Jen tak dál, v to období míru to celkem funguje, to stoupání toho manpoweru. Jen tady jako budu muset si asi uvědomit, že ten manpower budu muset zvednout na max. Na jaký mám teď, jak moc to můžu zvednout, jenom jsem, jo. A na to potřebuji 80% war support, to máme. To máme, to není problém, a to nám o 30% hned sklesne. Takže to bude problém. Protože povedeme ofenzivní válku. Jak to vypadá naše armáda? Na dosti místech jsou ve třech, na nějaký jsou jenom v jednom. Idioti. Kde mám ty naše tanky? Jo, ty už čekají na přepravu, takže je přepravíme. Přepravíme naši tankovou armádu a uvidíme teda, co z toho bude jako. Co z toho bude, až to bude. Tady ti se budou ještě asi nějakou dobu cvičit. Takže tady budu muset ještě chvilku počkat, než se mi to vycvičí. To bude asi trvat hodně dlouhou dobu, teď nad tím tak uvažuju. Ale bude to stát za to, doufám, protože oni fakt jako budou mít za cíl co nejrychleji začít okupovat tady tohle z toho území u té řeky. Možná dobít po Baltí. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Já furt spolíhám na to Japonsko. Kdyby se ke mně přidalo Japonsko, tak si myslím, že asi jasno, protože když se na to podívám, co všechno patří Japonsku. Tohle co taky, co? Jo, i tohle to. Spoustu toho prostě patří Japonsku tady. Jak to vůbec? O, Japonsku tady ale má pěknou své, jako má tady pěkný vliv. Ty bo, jako to se až divím, co všechno mají. Koho je to ten Němců? Ne, taky Japonců, wow. Tibet je taky Japonců, wow. Jako Japonci jsou velice nebezpeční. A máme novou továrnu, nevím, kde jsem ji vzal, ale hodí se. Nevím na co sice ještě, ale určitě se na něco bude hodit. A vidím, že tady máme nové zbraně. Takže tady tak. A už vím, co asi, tady to nechám bejt, toto taky nechám bejt a začnu vyrábět tohleto. A zkusím to taky poskládat do budoucna nějaký divize. Teď teda stačí vyčkat už jenom, zase železo nám chybí bohužel. Já fakt doufám, že tady to, tady pošlu tanky naše hlavní. Tady pošlu střední tanky, budou bojovat zde, ale naše hlavní síly budou bojovat zde. Já hlavně potřebuji, jak říkám, co nejrychleji, zase nám stoupil manpower asi o 10 tisíc. Aby se tady soudruzi udělali své divize, protože bez těch se já nehnu. Čím víc jich budou mít, tím líp. Výborně, nový. Obrněné vozidla. Dáme to hned do výroby. A dáme ještě novější. Já už bych tady do toho nejradši šel, jenže oni se mi budou vyloďovat, takže to si taky budu muset pohlídat. Nějakou tou loutkou. Tady doufám, že mi to vyjde podle plánu. Nice, to mi hodí vojenskou továrnu. Tak to je super. To si určitě nechám líbit. Jak to jinak vypadá? Já furt čekám, jako kdy oni udělají nějaký divize. Cvičijou vůbec něco. Sláva, výborně. Glory. Takže jdeme na další výzkum. Zvětší se nám organization, ale zvýší se nám i jak dlouho se trénujou divize. Ale to mi nějak nevadí. Já už tady po tomhle s tom jako nebudu mít potřebu trénovat další divize. Mám ten pocit, jakože tohle z toho už bude úplně v pořádku. Úplně v pořádku. Nevím, jestli si mám teda pokoušet nějak chránit Baltické moře. Jako nějaký loďstvo bych na to měl. Jo, musel bych ho dát sice cvičit, což se mi nechce. Takže nevím. Tady se mi stále staví o moje továrny. Ale nějak se mi to nezvýšuje, ta rychlost té stavby. Furt tady je 9, bohužel. A už jsem dorazili naše tanky, super. Tady ty se budou... Ti budou bojovat tady o 106, takže je tam vyšlu rovnou. Abych tady mohl jeden tank zrušit, teď nad tím tak uvažuju, že já jich budu potřebovat 24. Tak, super. A tady těch bude normálně 11, to mi nějak nevadí. A jak říkám, teď teda stačí už jenom vyčkávat, co a jak se stane. Německo už jako nemá na koho útočit, jo, to je
bez debat, Německo ovládá svět, ještě tady samozřejmě naše konfederace. Kdyby jsme získali to Japonsko, to by bylo tak super. To by nám totiž umožnilo krásně tady zapojit do bojů naše loutky, které jsou zde. To Japonci by je krásně využili a dostali by se určitě, jako tady bychom se mohli spojit potom armády totiž. Což by pro mě bylo určitě výhodné. Takže uvidíme. A zase mi vyskočil manpower. Super, jen tak dál, to já potřebuju, aby mi vyskakoval. To až budu ve válce, tak to asi těžko bude vyskakovat manpower. Výborně. Zlepšili jsme doktrínu. Zlepšíme ještě letectvo asi. Tím nic neskazím, tím letectvem. A co tady ještě je? Tady jich mohl dát ještě tohle z toho, co mi dá tohle z toho. To mi dá poměrně zajímavé věci. Factory output a... Takže začneme i tohle z toho, teda začneme. Není čas ztrácet čas. A uvidíme teda, jak to vyjde, jak se tady rozvine nadále. Počkám, až se mi vycvičijou ty divize. A potom se uvidí. Co a jak dál. Já bych tady teda nějak ale mohl roztentovat to, ty letadla trošku. Takže tady mám 600 vrtulových, ty budou bojovat, těžko říct kde. Třeba. A to ještě nějak tady trošku budu muset rozprostřít. Tady tak. Teď další vrtulový ještě hodíme sem. Co tady máme? Tady máme německý letadílka. Takže dalších 200. A dalších 400 zde. Zatím si budu bránit jenom vlastní území a budu rád, že jsem rád. Tady to je moc, jo. To je jedno, to není až tak strašný. Teď. Tady hodíme dalších 400. Tady tak, to máme teda další. Teď. Sem hodím proudovky, to je jako bez debat. Tady máme jedny na veterány. Tady tak. Vyšleme tam ještě nějaký. Co nejvíc jich tam prostě vyšlu. Tak a to jich teda máme 400 i zde. Tak to je možná mohlo vyjít i. Uvidíme. Doufám, že se podaří. Máme 100 továren přesně v tuto chvíli. Jak to vypadá s civilníma? A už se dostaví o něco rychleji, tak dobrý. Už je tam 9 z 15, už je tam 10 z 15 a ne 9 z 15, takže super. No a já to teda uvažuji asi, že už bych tady tu epizodku ukončil. Nebo ještě mám počkat asi tady na tyhle ty stroje. Nevím. Já hlavně potřebuju, aby fakt jako Brazilci začali plodit divize. A už plodí, jo, super, jen tak dál. Fandím jim. Já jim ty divize asi za kučornu stejně. Protože já je budu potřebovat na vlastní obranu. Na obranu přístavu. Když do každého přístavu dám dvě, tak by to mohlo fungovat, ne? Nějaká ta obrana. Já vím, že asi nebudou úplně dobře vycvičené, ale to je jedno. Já si stejně myslím, že ten Němec ještě vyrazí toho Japonce. Ale to se uvidí ještě všechno. No, já si myslím, že bych to mohl ukončit. Já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.